Hezký den, přátelé. Vítám vás opět ve svém literárním koutku. Na dnešek jsem si pro vás připravil 3 básně. Z nichž první 2 vznikly na procházkách po mém domovském městě a nejbližším okolí. Začnu básní nazvanou Podzimní dukáty. Po poslední kapce deštíku na lehce rozhoupanou vodu tůně padá list. Zas pan podzim začíná rozmažile rozhazovat z kapes měďáky i zlaté dukáty, jimiž se neplatí nikde na světě, které jen v pohádce nebo člověku s duší dítěte otevřou bránu do krajiny zakleté. Dalším deštěm přes řeku, přes pomalý proud, do svahu jdu. Na spánek se kapka snese a vítr, až se opět rozfouká, za mnou stopy zamete. Druhá báseň se jmenuje Noční řeka. Když se setmí, snad i řeka jinak plyne. Černé siluety stromů poslouchají její tichý hlas, její neslyšné vyprávění, co spatřila během pouti z hor. Když se setmí, mineš se na úzké pěšině jen s jediným chodcem kráčejícím z města ven. Poslední pták v hnízdě zašvitoří, poslední zbytky světla hasnou nad pobřežním hájkem. Poslední kroky vedou tmou kolem zahrádky ve stráni, zapadlou uličkou, kde dokonce i lampy místy zapomněly žhnout. Když docela se setmí, když mezi oblaky hvězdy vysvětnou, všechno necháš noční vodou plout. No a pro dnešek bych se s vámi rozloučil jednou takovou trošku temnější. Kterou jsem složil na břehu rybníka jménem Očko u obce Kochánky. Očko aneb modlitba za utonulého. Zvedl se vítr v podzimních polích a šedé mraky spoza lesů žene. Na hrázi rybníka je muž se Očko říká, v hojných trsech rostou žampiony a pod žlutě se barvícími stromy duch bloudí utonulého nešťastníka.
Ať zapomenout chtěl na cokoliv, na srdce marnou láskou poraněné, na těžkou vinu, smutek, beznaději. Či v opilosti špatně šláp a pad v hlubokou vodu, prosím na stokrát, té jeho duši pokoj, Bože, dej. To je z dnešního vydání literárního koutku všechno. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost. Přeji vám, abyste se měli krásně. A moc se s vámi těším zase někdy příště. Na viděnou.